Co všechno v dnešním díle uvidíte? Počkej, ještě se chci podívat, jak vypadá. Chci se podívat taky? Zajímavá vesnice. Velká. Tak... A tam je jeden baráček tam. Počkej. Zdá se mi to, nebo ty vole? Ani v jednom domě nejsou dveře. Vidíš to? No. Tyhle, co to je? Nevím. Jako že se můžou generovat zombie vesnice, kde jsou zombíci, zombie vesničani a kde to nemá dveře. Ani světla, proto tam nejsou ani torče na tom černým. Ale a takový vesnice se myslel, že se generuje jenom v savaně. Aha, tak asi je taky tak. Víš, jaké je šance, že se tady to spawne? Takováhle vesnice? No. Asi 3%. Máš město? Jo, však už to těžím. Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu z naší série, kde jsme na survivalu na Large Biomes. A co dnešní díl budeme dělat, Zekir, zkus to říct. Tak zkusíme se s nějaké místo na bývaně, lepší by to bylo planiny, alebo birch biome, ale zabýval bych se nějaké jaskyni. Jo. Tak jo, čili já si pouštím stopky, pokud se nic nepokazí, budete mít zase v rohu videa za Kirův pohled. Tak stopky běží, dneska máme pořád sobotu, 21. ledna, teďka je půl šestý odpoledne nebo na večer, před chvilkou jsme natočili věc World War Tour k projektu s názvem Park. Tak jo, čili můžeme jít za Kirův se na to, tak kudy? Tak já jsem šel asi tam. Já když se půjdem představovat, to tak vidím, že ty to máš přeškrtnutý. Hej, já to vidím. Jestli si zkusil 10. připojení, kde se toho tam sekáš. A to se kam oko, aha. No, dobrý, už to je v pohodě, zkusit. Počkej, my se tež do Odin Terrain. Já už nikdy si ho řekl, že? Jak to bude mě teda ten server? No, on se jí dlouho načítal, takže... No, teraz. Dobré. Jakž tak, relativně. Tak kvěle lidi hraje. Asi jo, tak ono je přece jenom sobota, večí, takže... Ale sugarcane sbíráme. Tak já mám tak teraz přesně. Jo? Může mi to nějak nevypadlo. Bud. No tak dobře se to aguje, no. Taky to vidím, no. Já to zkusím. Ty vole, to je fakt ale teda. Já nemůžu to sebrat. Tak já mám stack. Já jich mám 5. Stačí. A nevím kam si mě zdrhnu, a tam si čekej na mě. Že ty jsi chvilku na místě, pak se podneš a jsi o 20 bloků dál. Že je celkem těžký tě sledovat. Nevím, proč se to aguje, ale to musí jít server. No. A už to není u mě, takže na mě to svalovat nemůžeš. Jakože už ho tady nemám. Ty jdeš? Jo, jdeš? No. No. Tak snad se nám to podaří nějak najít nějaký příhodní místo. Aha, napravo. Co? Ta. Chrám. Tak čekej na mě, já už ho vidím. V pušti, když jdeš, tak vždy něco najíneš. No. Vždycky. Tak čekej na mě. No docela zajímavé se vygenerovala taková kostka tady. Tak to tu zničím. Já mám krompač, to musím mečem. Já mám krompač, ale bacha. Skáčem. Bacha na plešu pojď, počkej. Dobré. Hele, golden apple, emeraldy. Máš tam ty něco zajímavého? Hele, za to. Ani ne. Já zaberem to, co můžem. No, tak já ty bordely nezbírám, takže... Tak můžeme to vytradovat. Tak já to zkusím dostat nahoru, ale se ještě tak portneš, OK? OK. Teda pokud mě stačí boky. Jo, přesně, můžeš portovat. Takže jsem zbyt kapsu.
to jedno, jak nějaká psov to vezme. A jak je to vyšlo ty bloky? Tak to řekněme, že jsme od tamto, že tam někde. Aha. Tak tam zkus nějak. Zase vidím, že máš přeškrtnutý připojení. Nevím. A jak to vypadá se mnou, jak ty to vidíš mě? Tě se loguješ. A já myslím přes tabulátor. Máš bom, ne. Jo, tak to se vidíme na stejno. A ty u sebe vidíš přeškrtnutý taky? Mhm. Ty jo. Co to je? Aha, jak teďka mi tady dal damage už, jo? Nevím, co to je. Říkám se to tím, že... Ale jsme... A i tady na tom... Takhle už hrajeme víc. Další dobu, ještě jsme to nikdy přece takovýhle lagy neměli. I teďka ten let's play byl v pohodě. Tak nevím. No tak snad nám to nespadne ten server. No tak to je more. Máš loď? Já mám loď. No máme, vlastně. Tam je před náma pevnina, zkusíme tam dojet? O, tak dělám tu loď. A jaka na moři to je v pohodě, teď si mi nelaguješ, jak jdeme po moři. Buď zvláštní. Počkej, tak jedem okolo toho a jedem cesta. To je asi iba nějaký malý ostrovček. Myslíš? Jo. Tak to. Tak jdeme někam. Tak jaký si nechceš jet? Jde za mnou? Jo, snažím se. Okej, okay, počkej, to vypadá, že ty ostrov to... No to je jedno. Jeď. A teoreticky jsme mohli najít ten podvodní chrám, až tady bude někde Deep Ocean. Tohle to připojení mě štve. A tady je Deep Ocean. Čili tady už klidně ten chrám může někde být. Teda pokud ho vidím, že ty čanky se fakt načítají hrozně pomalu. Ale mě co pomalu. Hlavně to kolem mě, jako přede mnou to ještě jakž tak vždy, ale kolem mě. Tak já myslím, že šejdrem, tak jsem ještě trošku pomalší, ale jako on jsou pohodka. Jo, ty máš šejdry? Jak to vypadá to moře? Tak to ke. Skoro ani nevidíš. Tak jako nevidíš, to tu vodu máš průhlednou? No skoro, to je chrám přede mnou. Jo? Tak bacha na něj, nejezdi k němu. Ať nedostaneš ten efekt kopání. Obejď to. Počkej, tak vyskrinuji si souřadnice, já se taky vyskrinuju. To ukážem iba, ne? Stačí. Tak jak chceš, no já mám screen. Tak to vidíte, tak jsme nakonec ten chrát dokonce i našli. Co nám to trvalo asi 40 díl, když jsme ho našli a tady už ho máme ve druhým. Zpomalíš trošku, jsi docela daleko přede mnou. Dobrý, zase můžeš jet. Teď tě vidím, že jsi venku z lodi. A je třeba. Takže jedu za lodičkou akorát. No za mnou je někoho lodička a v dělce nějaká iba malá postavička tam je na mori. Jo. No to víš tak, já jsem takový trosečník. Já zastavuji 3000 bloků nebo more. No ty kráso. Máme váš bonus, takže... Tak taky povídej aspoň zatím nějaký zážitky. Třeba jak si ti hrál dopoledne, Vodko. No a dobré. Jo? No, někdy jakože... Taky ty mi, že... Vy máš chuť to odinstalovat? No. Keď idú 3 deviatkové heaveny oproti 3 osmičkovým a prehrajú. No. A to bola četa. A tam ti včasne neboli. No. No to je to môže nejaký veľký. No. Hej, ale akože dobre. Malo deviatkové, ale boli oranžoví všetci troja sa mi zdá. Ale tam tí osmičkové boli tiež asi oranžové, možno jeden bol žltý. Jo. A proste ani aj včetne neboli, a proste si ich tam dali. Čo? A proste to je, že deviatka versus osmička. To proste... A devítka to prohraje.
To vlastně pochopím. Tak to je taková většinou o víkendu. Proto je výhoda hrát to ve všední dny. To jakože, co z víkend se oplatí večer, no. Najvěc. Večer možná dát, večer jsou dobré týmy. Večí. Já jsem včera hrál okolo po 11 ještě asi. Na kolika jsi včera hrál? Já jsem šel někde o půl jedna. No to ne, já kolem 10. jsem šel. Já jsem hrál do půl jedna. Ty vole. Ale nic, tam, napravo. Tu hru, co jsem dal 4400 damage deck punkrom, jsem právě dal 0,35 asi. Tam jsi na screenách. Na screenách tomu, ale ty mi byly dobré, jakože. Jo? Tak, to půl jedný ráno. Konečně tě vidím lodi. A teď z ní nemůžu vysednout. Jo už. Čekej na mě. Tak. Je to něco většího, nebo je to jenom takový ostrůvek? Nevím, tak je zatím to zrak ostro, stupaniny. A... Aha, co? Tak... Nemusel by to být ostrov. Protože tady něco je? No něco. Jak to je? Ale zase poušť. Vidíš ji? Krovka. Zabijeme. Krava tu je. Je tak. Jo vidíš, počkej, Zekir. No. Čekaj, já si vycraftím meč. OK. To zatím. A nemám šutry, chceš mi hodit nějaký šutry? Počkej. Nemáš místo na to meso? Mám. Vlastně já mám, ale už nevěla. Vidíš, rozhodně dva šutry? Bez nic zálej železo, ale nemám. Mám, ale nemám přepálené. A jaký mám, ale nemám přepálený? Jaj. Ty ty lagy jsou ale hrozný. Tak tady asi všechno zabijíme, tady to ti ještě asi nechce zabydlovat, co? No, tak nevím, no, kebyže to nějako pokračuje, tak je, ale... Ty vole, asi škoda. Ty lagy jsou ale hrozný. To je nějaký strom jeden? No tak od jednoho desítky se generují takhle stromy. Hele, směšně to vyzerá. Tak čekej na mě, ale... Prýchod. Hej, máš krompáč? Jo, ale nevím, že si já tady zabijím prasata, nebo se spíš aspoň o to snažím. Jsem... O. To určitě. Vidím ten strom? Hmm, a, tu jsem. Tu je železo. Kaj. To. Jo, už ho vidím. Je to ještě pozřejm. Nějak. Aha, on to tam je do díry. Bacha. No. Říká bacha, je to tam do díry. Kale je písku, takže to nevadí. Tak běžíš to, zkus se ti dostat nahoru, já se potom v té portnu. OK, takže to bych až já jdem někde dělat běhat. A ten strom to najde tak jeden. Tam už jsou další stromy, ale můžeš. Kde máš ten strom, je tady? To ty se pice, tady máme tři doma. A tam vyzerá už nějaký biom. Jo, vypadá to na les. Zarysuje asi. Vypadá to na les. A potom si udělal creeper stromy. A ty se taky můžou spawnovat takhle v těch planinách. Že to platiny by byly dobré, že by to muselo být nějaké biomy jako. Nějaký biomy stačil by jeden, prostě nějaký les. No hej, ale víš, že další stromy jsem by se tím chtěl asi chodit vždyť se z more. No to ne. No tak může, může být jenom tady na té straně, odkud jsme přijeli, tam dozadu to může být třeba 20 000 bloků velká pevnina. Ale to může být třeba každý druh stromu. To nevíš. No. Tak se potom budeme tam, kde to bude dál dělat cestu přes Nether. Jaký ztratil se smy? Já jsem u řeky. Kde jsi? Je tam jsi, dobré. No, můžeš. Ale co to velký planě, mohla by to být vesnice. No. Vesnice. Takže kdyby si přineseme sapoingy, no tak nic neřešíme. Dobře, že kolik já mám saplingu, já mám dva akorát ty smrkový.
Já nemám jeden smrkový. Takže jako... My se nezbajami, přistám zobrať a to by bylo dost dlouho, keď jsou large biomes. Proto jsou ty paní tak velký ty, ale mě říkají, že tady nikdo nebaví vesnice. Pro mě to je změněné. Co? Ten spawn. To ten spawn těch jedin, že je změněný na large biomes, podle mě. No, spawnuje se jich víc. Nebo skoro. Možná máš to tu dost veliké. No právě, máš to velký ty, a tady ti potom pošlu dvě fotky klidně pro mluví do videa, teďka právě. Porovnání, stejný seed, jedny planiny a kojí bude na klasický zetě a na large biomes vesnic, jo? Mhm. Víš, nežesky se můžou generovat, tak máme zkušenosti ze survival. Vzpomínáš? No. Ovce, mám město? Nemám. Nemám, tak nič. Máte šťastie. Ale tady je hodně ovcí. Tak to jsou velký planiny. A za kýr bude noc? No, uděláme si postel. Postel myslím, že tady máme. Víš co, ať můžeme jít přes den. Tak já ani vodu nemám. Tak jsou to ovce. Tak to možná ještě někde bude. Hej, tam je jediná. Fakt? Jo, už ji vidím. Ten tam. Jakože bych se zabýval i tu, ale... Tady? To je stromy, no. Stromy, no, to je problém. Takže kouže máme od všetkého saplinka, hej, to už to je pohoda. No, řekl, že máme dohromady tři saplinky z toho, víc ještě z jednoho stromu jenom. Vidíš kovárnu? Mají tam někde kovárnu? Nemají. Ne? Mají dědinku na vodě. Jo, je tam kovárna, tady za stromem. Za barákem teda, vlevo. Aha, no. Nech mi to tam, já si chci taky natočit, co tam je. Hm? Oh. Zlato staknu. Železo staknu, tohle jo. Já se vezmu helmu. Aha, krompec si můžu zobrat. Jo, tak ber. Počkej, taky si berem helmu a toto. Ale počkej, Zekir, já můžu udělat nůžky, můžu nastříhat vlnu, nemusíme zabíjet. Mm-hmm. Mám nůžky. Kdyby mám vše ty... nohavice Ironové, no tak mám full armor. Jo. Dvě, tři, dvě. To je akorát chyba. Ještě tu je. Jo. Ty musí to zrovna padat po jednom. Pět. Ještě jednu potřebu. Nemám náhodou, nemám. Ještě jednu. Počkej, najdeme ještě jednu. Tady byli myslím někde, tady tím to jsou. Kaj. Nevím, jestli... Jsou za to dědinou, jako kdyby. Počkej, já jdu ostříhat. Taky pojď sám k těm ovcím. No to jde si stříhá? Tady jsem. Jak jsi předtím říkal, jsem nad vesnicí. Jo, jenom. Tak mám náhleďák. Takže. O, ten měsíc. Hej, pojď, jde si rychlo. Pojď sem, pojď rychlo. Dám fotku. Tu. Nechceš vidět ten západ slunce? To je těž good. Já už ten západ nevidím. Co to tu je? Já ti potom pošlu fotky. A nebo ještě mi se šejí drama. Hm. Počkej, já nám ty postele vycraftím. Ale tu máš tři dřeva. Dobrý, já mám dřeva. Tak... To je jedno. To jsou. Toto mi třeba. Tak... Lehni si, já si hnedka lehnu taky. Tak pro té děti by se ukáže ostal, no. Postel. Krafťák. No, tak nevím. Co teraz? Dobře. Tak zakrý. Já mám sklincovou řadnic. Tak já tě ukážu. To pro jistotu. Můžeme se sem kdykoliv vrátit. Mhm. Takže zvířata nezabíjet.
Víš co, kdykoliv se můžeme vrátit, ale já bych chtěl fakt aspoň klasický les. No. Najít. No to potom máš ho robiť. Ne, už myslím, že tam jsou... Zaký je další vesnice napravo. Já je vidím. Ty jo, teď si vím, jak jsme ušli kus a nic, ale tady jsou dvě takhle blízko sebe. Hele, mají kovárnu. Oh, ale to je velká Zekir. Nice. Takže, F2, tak mám další screen. A to se na té kovárně vytíší. To je dobrá. Tak já ti to tam nechám, aby ses mohl natočit, co tam je. No, zajímavý. Pojď se podívat. Co tu zaberiem? Já... A nechám tu Co by som tu mohl nechat? Co to tu zabič? Já staknu tohle. Ale máme 7 obsidiánů skoro na porta. Na chleby můžem zobrať. A ty je tě? Saplinky. Já je mám. Na saplinky jsem zobral. Zabr si tě. Boty. Ale nemám místo čeho, počkej. No však si dej na seba. Jak se to dělá? Na seba. A teď jsem se nemusel dávat do inventáře. No musíš jít na hotbar a jako to napravím. No tak počkej. Vyměním za tohle zatím, nebo jestli se ti staknou jabka, tak... Ne, já mám jedno enchantované. Sakra. To je nic, tak to je jedno, mám screen. A počkej, ještě se chci podívat, jak vypadá. Chceš se podívat taky? Mhm. Zajímavá vesnice. Velká. Tak... A tam jeden baráček tam. Počkej. Zdá se mi to, nebo ty vole? Ani v jednom domě nejsou dveře. Vidíš to? No. Tyhle, co to je? Nevím. Jako že se můžou generovat zombie vesnice, kde jsou zombie vesničani a kde to nemá dveře. Ani světla, proto tam nejsou ani torče na tom černým. Ale takový vesnice se myslel, že se generuje jenom v savaně. Aha, tak asi je taky tak. Víš, jaká je šance, že se tady to spawne? Takováhle vesnice? Asi 3%. Máš město? Jo, však už to těžím. A i v tamtě jsme to mohli vyťažit, no. Je to jedno. Počkej, to je jebo v těchto domoch takých vysokých, to už nie je taky. Tak ideme ďalej asi. Tak ja ešte ukážem svoju radnicu raz. Dobre. Ja už som ju ukázal, tak poď tady přes tú řeku. Tam. Zekir? No. Kde si? Ale teď kapič. Stále do takom kopčeku. Jaký ale? Ja som u tý řeky. Ah, vidím savanu. A ďalšia dedina. Kde? Počkej. Tak. A pred námi rovno. Zekir? No. Počkej. Kde máš tu vesnici? Jo, tamhle. No tu. Aha, už ji vidím, no. Jsem se chtěl načíst. A než se a teďka za chvilku budu muset tak na 20 minut, tak jestli neuděláme střih. Tak okej. Okay. Tak zajdeme do té vesnice a tam to střihnu. No, jsme tady. Tak počkej, zase jsou řadice. Tak. Je to jsou už dvere. Aha, až do... A vesničani taky. Mají kovárnu? Ne. Škoda. Ale tak se úplně na ten kostel. Tak nevím. To by se možná i ostal. Tu? No. Tak počkej. Tak. Zekir, ale... No to je jedno. Já teďka udělám ten střih, jo, tak když tak nikam nechoď. Třeba si běž na dubko. Tak, střihneš to? Hej. Už to střihnu? No. Teď. Tak jo, jsme zpátky. Zekir, jsi tu taky? No jsem. Takže běžel jsem tímto směrem asi, nevím kolik, 1000 bloků. A? A savana. Nič. A počuvaj, jsem se náhodně potkal na svojnici, že ma napadli.
A ten poslední port, ten poslední port, co jsem dal, bylo... 10, počkej, kolik jsi to dal, 100 tisíc. Co jsem dal prostě. A jsem trafil, víš co? Normální les. A jsem našel také brutální město na dom, že pod zemí úplně je super. Jo. Já mám kreativu, lebo jsem se blbul do boku. Tak se jí survival. Sto tisíc boků, tak zekry, tak... Bylo tam aspoň nějaký vesnice třeba, nebo něco? No, našel jsem dědiny, dvě, mám skriny a našel jsem mega tajku, ale to bylo těž na nějakých, nevím, jakých surovnicech, hej, 30 tisíc a také. Ty vole. Tak když tak potom ty skriny pošleš, a tě pomůžu a do videa. Tak jo, tak. Tak portněme se na ty posledné, bo jsem ti ukázal to město. Počkej, tak. Já sám portu, ty čekej tady. A... Ale to za mě je přesně. To musíš tam najít. Ty vole. Víš co, Lekir? No. Pojď tady, já se potom to je portnu, jo, takže to je... 1, 2, 3, 70, minus 98, 541, ty vole, tak daleko. No, jsem u lesa, je tu poušť. No, a tam je taky kopec, počkej, tomu lese, kopec. A tam, je tam taky kopec, a prostě na tom kopci je, ne, to je v tom lese tam. Se počkej. Já ti povím suřadnice, jaké jsou, hej? No. Toho kopca. Ležíš, počkej. No. Počkej, tak. Koukám, že připojení už by možná mohlo být dobrý server. No, takže je to 100 tisíc 12 a minus x-ko. 100 tisíc 12 má? No. A z-ko je minus 98 tisíc 705. 700, počkej, to je 100 bloků ještě. No, 705. A tak toto vyzerá. Aha, tady je Power Forest. Dal... No. No, to nebylo špatně, ale takhle daleko. Tak kebyže se tam partněme, si myslím. Dobře, a to chci tam mít všechny čanky objevený, takže portuju k tobě. Je to tu na... Ukazujem ten screen. No tak nevím, pojďme tam. Ty vole. Tak. Čo? Můžeme to zkusit. Tak se tam partněme? Ne. Ale zkusil bys tam, že tím... Zkusil bys tam šít tím směrem do ty stavany třeba. No vyhovorím, že tam nic nie je. Dobře, tak pojďme tam do těch planin dál, dozadu, jak zapadá slunce. Za sluncem. Zkusíš doběhnout to slunce? Je to slunce, aha, to jsou pumpkiny, zabrijeme. Já nemám pumpkiny. Čo vyhodím? Máš, nemáš pěrka, oba stringy? Počkej, vlastně máš toto. Jo. Můžeš bírat. Třeba najdeme místo další pěknou vesnici a třeba to může být i les někde poblíž. Tak já jsem tam našel dvě dětiny. V tej savaně. No, v jednej byla... Pošloš. No. Byla tam v jednej kovárně a to jsem nevyberal. Proč ne? To tam nechal. Bylo tam něco zajímavého? Jsem to nechal. Iron Krompáč, aj meč a iba nějaké už blbosti. Co jsou blbosti? 3 diamanty, dá, 8 zlatá. Kebyže tam jsou diamanty, tak to zaberu. Ale to se nebojí. Savana. A jinak jsem se potřeboval na té sorodnici, ty je také blížší, tak 30 tisíc, to bylo buď savana, alebo pušť. Ty jo. No, large biomes. Trošku už zaportněme na to srovnici těch 100 tisíc, to tam je prostě velký les. No, že to třeba může být velký les třeba tady tu savanu. Čili já bych to... zkusil. Ale pumpkiny zase před náma. Jo, ty tam máš taky. My se snažím nějak pozbírat, ale... Jednu jsi tam ještě přešel, za tebou. No tak já stojím při tom, ale to nejde zabrat. Už.
A přemluvím se pán teďka, jak vidím, že máme oba dva plný připojení. Bereš ty pamky, co jsou před náma napravo, ale chce. Nebo na ty kašleš už. Jo, jdeš tam pro ně. Tak chalku, vyke to vykopím na třikrát, možná zabiju. Ne, to už neberím víc. Já to nemám nervy. Macha na trvávu, co to je? Macha na trvávu. Počkej, jsem si vypal ty je. Z HDRky. No, nevím, kdy je to teraz. Tak zkusí. No je vesnice před námi. Vidíš ji? Ne. Tak zkusíme se vám podívat. No možná. Se mi líbí, že vody na desítky se jako generují ty mosty přes tu vodu. Ah, dobrý. Vesničani to jsou, není to zombie vesnice. Taky mám muté, klasika. Ale nic moc zajímavého tu není. Knížky. Ale jak mám 42, zabrat. Takže... Počkej, já se ještě vyskytnu souradnice zase. Tak. Ty máš? No. Počkej. Vidím, dělej. Já jsem někam zapad. Totiž. Počkej, si vypnu toto šedro, to mi jdu na světě slunko do toho a... To nechceš. No, například, no ty to jsou dobré. No, nevím, jestli se ti vyplatí, teďka je přepínáš za chvilku, budeš vypínat, že bude noc. Tak to jsem to prepal. No, tak můžeme se vyspat, to je vlastně taky fakt. Se to prepně hned, to je jedno. No, teď se můžeme vyspat už, už máme postele. Hej, ale to je schvary, co to robí. Řekej, mám trhojnu. Já vidím nějakou horu. Mělkou. A tam je nějaká ješ... O. Kde jsi? To je Portenis. Já jsem šel furt dopředu, taky vidím, že jsou nějaký dobrý hory. No, já tu vidím takovou džuru. Počkej. Kde dáš džuru? Tam. Tam. Aha. Tak se jdeme podívat. Tak tam to je iba také. Aha, já jsem byl tam dole. Já jsem byl tam dole ty trhliny. Jdeme se podívat teda? No, asi já tady to nedělaj. OK. To je prostě sama savana. No. Savana nebo pušť prostě. No. My máme large biomes, máme two biomes. Two large biomes. Ne, máme iba... Portisa. Vážně? Já jsem letěl. Hej, ale tak jsem naspal, ne. Tak se partí. To jsme někde strom dávali do tady. To... Opa, tak to bylo vtipný. Ale já jsem letěl dopredu a mě to tak buglo. A mě to buglo dozadu. Tak pojď dolů normálně už. Ale řekli další trhina. No, já jsem zase skočil, mě to zase vrátil. No. Tak, to sbírám. O, hej, tady drsná. Láva tam teče. To si pána trhnu. Tak ne. Tak ne? Já to musím všetko pozbrat, to bylo, už to je asi všetko. Já už to všechno, už tady nic nevidím. Pojď se na trhnu tady v díře. Tu. Server. The Kier? No. Počkáš tady, já obnovím server, jo? Jedeme zatím hore někde a potom se máš partnout. OK. Tu někde vyšší se dostat. Tak počkej. Já se tam přes telefon, co mi nepozostaví zase video. Tak to načtu přes telefon. Tak. Sas si vyspíme, ne? Jo, počkej. Mě se to tím načítá, tak. O, to ty hory, ale čo? Pojď spát. Nahoře okay. Se podívám, máš baden. Tak se partni. Jo. Aj. Ho, ho. Počkej, já se ještě vezmu tu postel. Tu. Goro na Megazaker, tak. A čekej.
Server.pro pro. Vydrž, já se na to musím podívat. Renew, čekej. Výborně, je to obnovený zekir. OK, tak pozri to. Vydrž, já zase obnovím stopky. Tak, co pak? Oh, dáme tu fotku. Myslím si, že si tady to zaslouží. Je to mám rozostřené, ale to je pohodě. Tak já mám screen. A ještě můžeme takhle screen, no. Se souřadnicema. Nejzaky na tady ty hory. Tyjo, savana, pantau a prostě tady kopcovitější, co může být. Je to jak Amplifeed. No. Když už mi dá Amplifeed? Či jak se to jmenuje? No hej. Hej, no tak tu cestu se trypa, co velmi chce. Přes co? No cesty hory tam. A já nevím, ale kde jsi? Zase se smyslel. Yes. No já jsem myslel, že bude doleva, jak jsem tam byl, jsi šel za mnou. Dobře. Byl jsi na místě a pak se ztratil, já nevidím ani tvoje jméno, takže... Jednoduchý příkaz. Ale kde to jsme? Enderman jsem. Byl to rozostraně až vlastně. Dáme tam ty... Ty je to. No, tam no, vodopád napravo. Vidíš ten vodopád napravo? No. Pěkně. Mhm. A ty se pěti, jak tady mávají těma křídlama, jak je ten lak prostě. Všeobecný. S TFP so shaderami. Jo? Tak. To jsem také jakože celkom pěkné a jsou také mi náročné a dost pěkné jsou. Ty tady to je úplně takový rovný ta savana. Tady prostě jak... No, tady prostě takový hory velký a tady rovná savana. Celkem takový paradox to je. Vidíš někde poblíž vesnici? Když jsme se zase zašli podívat. Vidím pušť. Kde? Jo, už ji vidím taky. Napravo. Nevím, jestli se ti chce do pouště. Já se chci tak jako je potnout se s radnice a tam začať. Trošku bývat nebo něco. Nebo to na takto běhat po ty savaně. Tak. Zkusíme jít prostě teďka jenom rovně. Mhm. Tady je... Takže něco najdeme. Aha. Prostě neodbočovat, prostě jenom rovně. No to na čo rozjezdne, v zásadě je to poušť. Myslíš, že bude před náma poušť? Je to možné. Ne, tak já víš co, já slazím na to, že když tady se mění jeden pár. Ty vole. Tak. Můžou tam být chrámy. Naše my máme město na nic skoro. Ty oček jsou tu zastupené prostě. Za radou. No. No a potom ještě jedna možnost. Pěkně ten server logujeme, když web to načítáme. No, to teda. Ten. A se to bude tím, že je fakt hodně lidí teďka. A tam. Hej, keď sa hitneme, jak jsou ty lagy, to mě tvoje boostně úplně dopredu. Přesně, teď se mi to taky stalo zrovna, jak o tom mluvíš. Tak jo. Prostě zekir jenom rovně. Ty mu vidíš? Vidíš. Jo, vidím. Zatím ještě jo. Když máme normálnu, tak... Můžeme se mít plný inventory jedla. Tak já mám nějaký. Asi 6 taků jídla, takže... Tak já mám surové. Tak jo, no. A na pušti, ono, uberá se jedlo ještě věc, a more. Co? More. Jo, moře. Asi. A jo, to bude Dravo moře. Je, to... Ale jiná Zase půstupovně. Taky teďka jsem dostal mrtě gust. Prostě...
Je to zajímavé. Tak využívat efektivně a hitnout se a dostat boost. No. Oho, to je to dobré boostu. Jo. Tak. No, a je to more. Tak jedeme přes to, nebo? Mně se nechce, jakože. No, že chceš jít přes použa se? Já se chcem pornit do kromě ty suratky tam. Nejpokoj. A nebo... Víš, to asi... No to bychom stejně museli jít přes to. No tak proč se nechceš pornit? Co? Tak taky... Proč se nechceš pornit? Je to chci víc za nejvýznačnýho. Ale víš co, já mám nápad. Tak tam se pornit, tam můžeme to přeběhat. Taky já mám nápad. No. Já teď mám program na tu mapu, kde to zobrazí ten no. svět. Já se na to podívám. No okej. Okay. Nejbližší ten lesně, a ty suroty už jsem se já portou. To ne. No. A já se na to mrknu a řeknu ti... Plocha, dokumenty... Tak. Server. Grozek in the large biomes. World open. Takže... Aha. Taky jaký máme souřadnice? Zekir. Jestli to spadlo? Jseš na TeamSpeaku? Není na TeamSpeaku dosah, jo. Není tak, jaký máme souřadnice. 2049. My to jsme udělali nějaký pěkný okruh teda. Minus 2000. Je tady. A Z-ko 2300. Hlá, kde to jsme? 2300. Jsem to. Aha. Čo? Počkej. 2040 to je... Tady. Víš, kde to byla v tom případě ta savana? Nevím, to je kopo zase. Počkej. No, já jsem to viděl. To jsou zhruba teda ty souřadnice, čili... Zekir? No, no. Napiš do chatu. Následující no. souřadnice. No. X. Minus 1588. No. A Z. Minus 3042. 3042, no. A jdem tam, tam je les. Je tam les, je tam, jsou tam planiny. Což je, kudy to je? Tudy. Tu. Tak jdem, ale jsme se zkrátili. To počkej, to je máš... Já mám směrem a Z-ko musí stoupat, takže to bude nějak tamto. No, takže můžeme tady podle pobřeží, co to bude, co ty na to. Ať to máme rychlejc. Je tam sice a je velký nějakých asi 800 bloků, takže... Tak to stačí. Takže nejdřív asi budeme mít to X-ko, těch 1500. No. A potom to Z-ko. A jsou tam planiny, čili... Já jsem, tady ty souřadnice jsou na hranici mezi planinama a... tím lesem. Klasickým lesem, jo? Aha, zatím to jsou vlastně, by tady byly teďka pouště. No, spíš má ta jedna poušť, ale... Takový poloostrovy. Hele, planiny, to je ono. To půjdeme ještě s těmi loďkami. Tak já přistávám, takže no, ty planiny nejsou zase tak velký. Tak ok. A nejde mě vysednout. Už. Tak kde pak si? Zabrý loďku a jdem. Aha, tam si. Dobře by to ještě nebylo ono.
Aha, to ještě není ono, promiň. Tamhle to je ono, tamhle. Tam. Pravo, myslím. No, když tak můžeme jít pro jistotu na ty souřadnice. Kolikže to bylo? 3000, počkej. Jakým jsme teďko přejeli, ale? Člověk minus 3000 až. Dobře, to je tady tudy. No veď a Zetko máme ještě bo minus 2700. Ale vlastně veď ono to mám stoupat ty čísla. Tady ty to bylo úplně ty paní, co jsou napravo, ale chci mít jistotu. Tak jdem takto šiku, nech se mi. Ale počkej, i skoř 1500 už máme. No skoro. Já už tady mám. Já nevím tak kde si, ale... Isko potřebuje 1588 a já mám 1540. Tak už vidím ten les. Jo? Tak srasu lesa. Já se utopím, než tu odce beru. Já už mám. Vysvrnout. Tak, zaber to. Aha, to je ono. Zabrž pri lese. Jo, tak já tam vyplavu už. A jsou tu planiny a kousek odsaď by měla být na těch planinách vesnice. A tu se mi nechce hrát. Že já nevím, kde jsi. Běžím podél vody. Běžím se k lesu. A tu jsem. Víš, tady to teoreticky, no, mělo by to být možná ten les. Oni tam byli dva, ale co jsem jistý, který z nich to je. To je jedno. Taky si zapad dolů. A ty tam těžíš. To mám nějaké město. Zoberím. No, čili to je les. A co pak, když tak šího dozadu, jak se třeba můžeš portnout. Zkouším najít někde místečko, kde bychom mohli vejít. Chci jenom podívat, co tady všechno je. Tak co ty na to takovýhle místo? Hej, tam je ten vodopád, vypadá pěkně v tom kopci. No. Počkej, jestli to jen pozřeť. Co, ten kopec? No, to. No, tak to. No, tak já zatím půjdu ještě po těch planinách. No, taky, já si myslím, že jsem našel asi místo, kde jsme to mohli zabydlat, co? Či, je to tu zrovna dobré. Já tady mám takový, jo, já tady mám takový pěkný rovný místo. Co by si řekl, kdybychom to zabydlili někde tu? Tady takhle, tu. Někam, že jdeme tam? Oba tam si bylo vás, nějak bychom tam mali nějaký vchod, a to bychom ještě do podzemí. Kde? Počkej, se tam vrátím. To bylo to. To je jedno. Asi teda pro, tady někde? No. Za to... To bylo nechaj to. Tak. Káš, je tady ten vodopád, jasně. Je to někde. Kaj? Je tu? Dobře, a co tady? Tak jsem se někam zakopat, ale je to jedno oko. Tak. Já jsem zdal, že tam to bylo takový pěkný rovný, že tam byla prostor, počkej. Počkej, můžu se ještě tam vykopat někde. Jsi pozřít. Kopat, ty lagy. Dobré. Musím to nějak dělat tady schodiště nahoru. No. Hej, tamhle takhle, víš co? A já mám nápady na takový pěkný mostík, který by tady mohl víc přes tu řeku do toho lesa. Mohlo by to být celkem zajímavý. Tak co ty na to? Tak ok. Tak někde tady? Tak pojď si sem, když tak nějak dát věci, ať si tady dáme druhou. Dáme si. Takže... Já si dám takhle... Ty pece. Mám vycraftit truhlu? Já ji vycraftím. Nemám. Ty máš? Tak ty se prosím tě někam dej.
Takže já se dám pít železo, potřebuješ tak taky pít železo. A... Počkej, to je druhý horný dom, také zacnější věci. A já dám ještě pít maso. To je asi všetko. Že prostě by jsem si mohl zdřet. Necem. A to je vzácnější, ale taky koukej na ty vzácnější. Tak, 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 tak. Hm. No počkat, to ne. Místo toho dám tohle. No, a postel si taky to někam položím, tak. Hele. Co to tu je? Hm, tak tu můžeme jíst rovno. No vidíš. Víš, to je takový... To je nějak nadizajnovat tu chatku. Se dá upravit vlastně. Tak, tam peču maso. Tak ukončíme to už? Bo už to má asi dost. 50, skoro. No, tak asi už můžeme. Tak jo. Tak jo, nějak mi to tady pravděšek ukončíme, díky vám za schýnky, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ho odnotit, ale si ho si hodnicím přešleme po dvou dílech a neskutečným hledání jsme tady konečně našli nějaký místo. No, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Tschüss.